bych se rád přivítal jménem sboru dobrojasičů Milavče na dnešní soutěži, která se navazuje na oslavu 15 let kroužku našich malých hasičů. Jsem rád, že přijde vaše pozvání. Vítám tady mezi námi starostu obce, pana Sazavu. Domů, protože až jste si všimli, tak na pozvánkách jste byli napsáno, že sraz a všechno se bude odehrávat u hocické zbrojnice, a jak jste mohli vidět, začínám tady dělat opravdu rybník, takže tam se to dělat nedá. Co se týče soutěží, to vám všechno řekne naše vedoucí, mládeže. Já vás jenom seznámím s programem a jak, co se bude dít. Všichni jsou dostali lístečky, na lísteček máte, můžete si dát limonádu nebo pivo, to záleží na uvážení. A jinak samozřejmě můžete využít všechny možnosti našeho stánku občerstvení. Za další zhruba ve 3 hodiny bychom udělali nějaký výpočet, co bude vyhlašování a dostanete od nás každý nějakou cenu za památku. Půl čtvrtý nebo ve 4 hodiny nás bude čekat doprovodný program. Ten se potom nehrává u hlasické zbrojnice u školy. Je připojena ukázka slaňování, je tu nějaká vojenská technika objednaná a také bude ukázka výškové techniky před hlasičí zmořic. Takže to všechno na vás čeká, tak se budete všechno prohlídnout, provést a možná někteří vyzkoušet. Jak samozřejmě taky vítám mezi náma paní Kristýnu Kotkovou, to je vedoucí rady mládeže, určitě všichni znáte. A naše hosty, naše rozhodčí a naše kamarády, hasiče. A teď předám slovo našemu panu starostovi, který vám něco poví, a potom to své slovo vedoucí mládeže. Pan starosta, prosím. Takže starosta vám to dlouho moc povídat nebude, už jste všechno slyšeli od pana Sporela, takže mě jenom dovolte, abych vás jménem zastupitelstva Milavče obecního úřadu jménem svým srdečně přivítal a jsem rád, že 15. výročí založení kroužku malých hasičů u nás existuje, tento kroužek, a že bude pokračovat ve své úspěšné činnosti i do budoucna. Takže já vám přeji dnešní den, abyste si užili, aby se vám nepřihodilo, nepříjemného a abychom se zase při dalších našich setkáních hezky bavili, sportovali a se viděli. Děkuji vám. Předám slovo naší vedoucí mládeže, já vás seznámí disciplínama a s tím, co vás čeká. Děkuji za slovo, vítám vás jménem svým a jménem malých hasičů Milavče. My jsme si pro vás na dnešní odpoledne připravili 9 stanovišť. Na každém stanovišti, který se bude vlastně buď tady v sále, anebo venku na víceúčelové hřišti, dovíte přímo od rozhodčího na daném stanovišti pravidla, jo? Jinak vám přeju, ať se nikomu nic nestane a všem se tady dneska to odpoledne líbí. A na závěr předávám slovo našim členkám, který řekl něco málo o historii kroužku. Kroužek mladých hasičů v obci Milavče byl založen 16. února 2000 při základní škole Milavče a SDH Milavče. Vedl ho pan Vlastimil Weiner, ředitel naší základní školy, a pan Jaroslav Sporer. Náš kroužek se scházel jednou týdně v budově základní školy Milavče a před požární zbrojnicí sboru. První schůzka mladých hasičů se konala v únoru téhož roku a bylo přihlášeno celkem 10 dětí mladých hasičů. Markéta Janovcová, Šárka Vondrovicová, Eva Švambergerová, Pavel Jurko, Vladimír Sporer, Václav Janovec, Jakub Královec, Daniel Bor, Jiří Weber a Jaroslav Rádu. Děti se v našem kroužku učí vázat puzzle, poznávají požární techniku, připravují se na hasičské soutěže a hru plamen. Požární útok, štafety CTIF, dvojic, 4x60 metrů, 400 metrů s překážkami a braný závod požárních všestranností. Ale také poznávat přírodu a základy táboření. Mezi hlavní činnosti kroužku patří pravidelná účast našeho družstva na celostátní hře plamen, kde jsme se poprvé zapojili při podzimní části dne 14.10.2000 v obci Luženice. V celkovém hodnocení soutěžního roku 2000 až 2001 jsme obsadili v kategorii mladších družstev druhé místo. Dále se náš kroužek účastní také zimních srazů mladých hasičů okresu Domažlice, které se konaly v obci Kyně, Horšovský, Kolovec a Bělá nad Radvízou.
I zde pravidelně dosahují naše mladší, ale i starší družstva dobrých výsledků. Naše první zimní soutěž se konala 24. února 2001 ve Vídni a naše družstva obsadila první a druhé místo. Náš kroužek se také zapojuje do celostátní a literární výtvarné soutěže Požární ochrana očima dětí, která se pořádá při hře Plamen. Největších úspěchů dosáhly naše členky v roce 2012, kdy na prvním místě skončila Olga Sporerová a na třetím místě Irena Hantová. V roce 2014 dosáhla Veronika Němcová a Olga Sporerová na první místo a Zuzana Němcová na druhé místo, ta také postoupila do krajské soutěže. V letošním roce 2015 obsadily první místo naše tři členky, Kateřina Vaňková, Olga Sporerová a Denisa Rušková, která se umístila na druhém místě v krajském kole. Pravidelně jezdíme do obce Osvačín, kde se pořádá soutěž požárním útoku a také braný závod jednotlivců. I zde naše družstva a členové dosahují na stupně vítězů. Dále pořádáme několikrát ročně společně s mladými hasiči z Blížova výlety. Společně se zúčastňujeme otevírání a uzamykání české studánky pod Čerchovem, májového a podzimního pochodu rodičů s dětmi. Pořádáme i samostatné výlety po Domažlicku, kde jsme už mimo jiné navštívili okolí České Kubice, Trhanova, Babylonu, Pece a Lovřince. V rámci výletu jsme několikrát navštívili boulderingovou lezeckou stěnu v Domažlicích a také požární stanice HZS ve Staňkově a v Domažlicích, kde jsme si prohlédli požární techniku a vybavení profesionálních hasičů. Mezi další akce patří pravidelná účast na oslavě svátku svatého Floriana a různých oslav a soutěží pořádaných okolními sbory, především našeho okrsku a okrsku Zahořany. Od srpna 2011 naši vedoucí a děti spolupracují na přípravě a konání letního tábora v Újezdě, který pořádá SDH Blížov a kterého se hodně zúčastňují všichni vedoucí a některé děti. 10. prosince 2010 byl poslední kroužek v rámci základní školy. Poté začal působit samostatně pod záštitou našeho SDH. V této době přibyli noví vedoucí, pan Jan Zíka a Milan Vanik. Od září 2011 se k nám přidala paní Martina Lenková a slečna Marcela Janovcová, kterou od roku 2012 vystřídala jako instruktorka slečna Karolina Němcová. Od ledna 2011 se naše pravidelné schůzky mladých hasičů konají v klubovně Hasičské zbrojnice a v zimním období využíváme díky našemu obecnímu úřadu místní kulturní dny. V lednu 2011 náš sbor podepsal smlouvu o sponzorském daru s Milaveckou zemědělskou společností Mirabo AS, která platí až do posud. Díky společnosti Mirabo se našemu kroužku dostalo potřebného vybavení a výstroje. Finanční příspěvek náš kroužek využívá na výlety, vybavení klubovna a různé kulturní akce našich mladých hasičů. 1. lednu 2015 opustil náš kroužek dlouholetý vedoucí pan Jaroslav Sporel, který se stal starostou našeho sboru, stejně tak jako pan Jan Zíko, který se stal v lednu 2014 velitelem našeho SDH. Od letošního roku náš kroužek vedou manžela Martina a Milan Vankovi a jako instruktorka jim pomáhá slečna Karolina Němcová. K dnešnímu dní kroužek pracuje nepřetržitě již 15. rokem a v únoru 2015 oslavil již 15 let svého trvání. Naším kroužkem mladých hasičů prošlo od jeho založení v únoru roku 2000 již 64 dětí z Radonic, Božkov, Milaveč a také z Nahošic. Někteří z těchto dříve mladých hasičů dětí aktivně působí i nadále při SDH Milavče, ale hlavně Radonic. Jinak to samozřejmě navazuje to, že budete se moct pohlednout jednat na vaši nástěku, naše úspěchy, naše kroniky a vlastně všechno, co se týče našeho kroužku. Přeju vám hodně zdaru, a co vám nestane, ať nám vyjdou soutěže, hodně štěstí a doufám, že všichni s námi držíte až do konce, protože na konci máme pro každého z vás nějaké překvapení. Poprosím vyjmáčeny, aby teďko až skončí nás to od místo na místě, jste tady na to zbytek Mělecko, nebo z Mělecko družstva.
uděláme ještě nějaké organizační věc, ale já vám opravdu přeju, jak se říká, úspěchů v soutěži a pokud nemáme do tří nic, tak se můžeme pustit už do soutěží a přeju vám hodně za to vaši jistu. Zatím vše. Myslím, že si udělali své soutěží místo, jo? To nehrozí. A od 3 hodin, no od půlčtvrtý budou ty ukázky, jo? Bude to slaňování a tohle všechno, takže... Ona tam bude nějaká vojenská. Všechno bude, nebuď se, překvapení. Opačka přivezou, ne? Jo, takže je škoda, že já se nám se neslušel víc. Já chci jít dělat. Jak chci natočit? Už jsem je dlouho neviděl. Tak 20 letí poskádají, ne? Hlavně vyrostli. No, jestli ještě, jinak se můžete podívat ty fotky. No, to teda divím, jestli se moc nevím. Ne, jste viděli, jak jste ještě malinký, jo? Tak to je malinký, jo? Taky holky vy jste vyrostli. Holky vy jste vyrostli. No, no. Tak do výšky určitě ne, to každá nějak. Tak, pojďte. Krásná práce, počujeme? Ještě nebyl super!
Přeběhnete se za čáru a sundat a dát si sem, ale musíte zatáčet. Ty jsi to sáčkej. Dej se do Bažickej. Ty jsi Milaveckej. Jo, ty jsi. Natočím hasiče, jak koukají, jak to bliká. Čau, Miro. Lepší by to bylo v noci, kdyby se zhaslo. Miro, bliká to. Já to mám radši v noci. A to by asi dobliká, to bude to kamero tam. Auto. Akorát je vás, takže dva si oblečete ty pytle.
a potom budete tady stát za sebou, jo, abyste viděli, kdo potom zase... Vizipová zubikání. A že bude poslední, přeběhne modrou čáru, super sám čas. Jasný? Tak, připravte se. Hop. Jim pomůžte s tou šiálu, ne? Jsi obýkala, pomáhá to obýkání si vyšel. Vím, na co tady čekáte. Čím širší budou, tím vidíte, že budou držet. Čím jich farvaný. Thank you.
slíkejte, vyzujte a další. Neházej to na zem. Dejte si lyže a zvedněte to oblečení. A jedu sakra. Oblečte ho, výborně. Čtvrtý, potom pátý, až doběhnete všichni. Když jít třetí, jděte za sebe. Tak si bereš hodněj pytel, jo? Běhat nebo skákat? Skákat. Takže, připraveno? Rozumíme všemu? Počkáte, dítě, počká. No, pověř. To tu ránku. Já mám fotbal. Tak to zkrátíme. Ale jsou teda velký. Tak to pojďte zpátky. No vidíte, zpátky. Za Marka, přidej. Ty vejdi někam tak. No zaberla ty nohy. Já již, no. Já již, no. Já již, no. My musíme spolu něco probrat asi, viď? Yeah.
Thank you.
všem ještě jednou krásné odpoledne. Já ještě jednou děkuji za to, že jste přišli, podpořit naše materiály, které je to nejvíc velké výročí. Doufám, že se vám nás zúčastní kdo. Stále to bude ještě dneska konec, protože teď potkáme takové uzavřené tu části soutěží a her a čeká nás potom ještě do kroku program. Jak jsem říkal na začátku, čeká nás vystoupení soutěžníků a potom jsou po půl čtvrtý, mezi půl čtvrtou a čtvrtou hodinou začnou všechny ukázky venku, to znamená, bude tam vojenská technika, sáňování a bude tam výšková technika od Zimří Zomažovic. To všechno uvidíte potom venku kolem čtvrté hodiny. Teď teda ještě jednou nás tady vítám a přistoupíme k takovému malému vyhodnocení. Jak jste se mohli dívat, tak kdo jste díval na vysvětlou listinu, tak všichni tam máte jedničky. Nevím, co se stalo, naše rozhodčí asi měli chybu, a nebo to udělali tak dobře, že všichni jste skončili na první místě, což konec konců jsem taky rád. A všechny nás chválím za tu snahu. A nyní teda mi dovolte, aby jsme našli vyhodnocování a vyhlašování výsledků. Úplně první bych se chtěl sem pozvat našeho starostu, obce, pana Jana Sazonu, který jedna teda nám se zapůjčit tento sál a jedna jako obec byla při nás podpůjde. Takže prosím našeho pana starostu, aby se přestoupil a naše vedoucí a od nás všech dostane nějakou malou odměnu. Takže děkujeme panu starostovi. Protože jsou nás starý, že nás podporují, ale to samý ty potřebuje asi zemědělské společnosti Vyrabo, která jsou bohužel zastoupená není a která vlastně již pátý rokem je naším sponzorem. Bohužel zástupci této společnosti nejsou, ale taky přesto děkujeme. Tak. Já chci pozvat seminář, než začnu s náma s dětma, mají vlastičená, tak chci pozvat naši vedoucí, paní Kristýnu Kofovou, která všichni víte, tak a to je tak vaše hasičů. Takže i kdyby jsme chtěli poděkovat a něco jí dát, něco pojďme na památku, protože mezi nám přišla. Ona půjí oči, protože pěkně soutěžila a i tak si myslím, že si něco málo zaslouží, jo? Ale i vedoucí, i nevedoucí, ale po všechny máme
Tak, já mám takovou... No to bylo krásné první místo, krásná práce. Taky, no, děkuji, děkuji, že přijeli z nás. Taky jsem s Lasičkou gratuluju a děkuji za účast, kamaráde. Thank you.
A to jsou hostiči Pížola, takže poprosím naši kamarády Pížola, teď kouká na vstupní současnosti.
Šimona, nosiče Šimona.
Eliška, našeho. Já budu v podě. Melno. Tak Melno. Thank you.
městě Kipou, aby to měli se vším všudy, jako jste to měli vy. A já nyní poprosím ještě kolegyně z odborné rady mládeže, Janu, a předáme jim tady taky za to nějakou tu malou pozornost. Takže prosíme Marcelu Jonkovou, aby přišla mezi nás. Pokud není, tak pohledáme potom pana starostu. Dobrovolný hasičů, aby to předal. A já ještě chci se pozvat naše další členy, kteří se okolo dneska stanovili.
Thank you.
kteří dokáží rozbavit, tak i jsou lidi pozvané sem, samozřejmě i vedoucí a všichni ty, co se o ně starají, aby vlastně za to svoji činnost, dá se taky něco rozbavit, protože si myslím, že to zaslouží. Je to tak? Já myslím, že jo, že to zaslouží. Tomíku, ukaž to, co máš. Na fukovací hradu a s ním hlouska kterou mě. Natačí. To vypíš, ne?